si myslím, že se dneska hrál tady docela dobrý fotbal z obou stran. První 30 minut si myslím, že jsme určitě byli lepší, bylo to korunováno taky tou vedoucí brankou, ale potom bohužel trošku smolná penalta, ale byla proti nám. Pak krásná střela Majerčina z dálky otočila průběh utkání a v ten moment byl soupeř lepší. No. V kabině jsme si řekli pár věcí, že se pokusíme si něco udělat, aspoň minimálně, aby jsme odvezli aspoň bod a nakonec jsou z toho 3 body po, si myslím, výborným posledních 30 minutách, kdy jsme utkání dokonale otočili. A myslím si, že můžeme být spokojení. Myslím si, že i fotbal se tady hrál velmi dobrý z obou stran. Díky tomu, že i Uhelky tam mají poměrně slušný hráče z divizní jako zkušeností vyšších soutěží a bylo to, myslím si, že nadprůměrný přeborový zápas. Tak dopadlo to přesně, jak jsem říkal, co jsem říkal v tom předzápasovém rozhovoru nebo na tom webu Pražského fotbalového svazu, že bude padat hodně gólů nebo že padne hodně gólů a že to rozhodnou hráči soupeře Poláček a Pešík, který to taky rozhodli. To jsou prostě hráči na přebor nadstandardní a hráli v době, kdy fotbal se trošku uměl a dostanou se do té šance a tu šanci prostě využil. Tak utkání bylo kvalitní určitě, trochu nervózní, ale to k tomu patří. A ze šťastným koncem pro nás. Polčas jsme prohrávali 2-1, otočili jsme, bylo to dramaticky, padlo gólu dost, celá pěkná kulisa. Takže utkání se mi nehodnotí lehce, samozřejmě bylo to pro nás důležité utkání, dalo by se říct o 6 bodů, chtěli jsme ho zvládnout, nezvládli jsme, takže převládá zklamání samozřejmě. Kvalita toho utkání byla na standardní, na přebor. Myslím si, že ten fotbal se mohl líbit divákům. Padlo celkem dost gólů. Za mě asi rozhodující moment utkání, musím říct, byl třetí gól Kopaniny. Skutečně jako tenhle ten gól, kdyby nepadl, tak by to utkání se zase vyvíjelo jinak. No. Tak zatím to znamená jenom to, že jsme zvýšili náskok na Uhelky a to je asi tak všechno. Já myslím si, že určitě není nic hotovýho. My budeme rád, pokud si budeme rád furt stejně, aby jsme vyhrávali až do konce soutěže a dělali body. Jo. Dokud to nebude jasný matematicky, tak nebudeme nic předbíhat a budeme se připravovat furt stejně a hrát furt stejně. Jo. My už to určitě nebudeme, pro té Kopaninu asi nedoženeme, nemyslím si, že s tímhle mančaftem bude ztrácet, jestli předhodí někdo jiný, nevím, ale já bych řekl, že Kopanina to má teď ve svých rukou a s tímhle mančaftem by to měla zvládnout. Máme pro mě skvělou partu kluků, který ten fotbal docela umějí a baví je to. Myslím, že to dneska bylo vidět. Dokonce ještě tuším 8 kol, ale zase jsme blíž prvnímu místu, takže jsme spokojení, šťastní a soustředíme se na další zápas. Poctivě jsme trénovali celý týden, byli jsme v pohodě herní docela a ukazuje to i to, že jsme dokázali ten zápas otočit. Tady před dvěma lety byl vrchol sezóny, se zachránili na poslední chvíli a teď hrajou o špici tabulky, takže proto je to krásný, přišlo i hodně lidí a já hráčům nemůžu nic vytknout, protože jsme hráli dobře, ale znovu opakuju, soupeř měl dva extra hráče a to prostě, kdyby budeme trénovat 6x týdnu, tak takovýhle hráče nemáme. Já to neberu jako vrchol, samozřejmě jsme se jako na to připravovali trošku víc možná než na jiný utkání, že jsme věděli, že hraje druhý s prvním, ale že by to byl vrchol sezóny. Vrchol bude, až to bude jasný, to utkání, až to budeme mít jistý. Já si myslím, že to byl hezký fotbal. Bylo to nahoru dolů, byly tam šance, nějaká tyč, byl to hezký zápas.